Tento týden jsme byli svědky, dá se říct, neúcty k hlavám státu, hlavám pomazaným, ať už to bylo v Americe, kde proti Trumpovi vyšla kniha, a potom i v New York Times vyšel anonymní článek, což je otázka, jestli je to správně novinářsky. U nás byl napaden slovně prezident Zeman 1. září, kdy promlouval k prvňáčkům, a premiér Babiš byl po něm hozeno nějaké vajíčko. A co vy na to, pane Zbořile? Ono to asi opravdu souvisí s tím, co nazval Petr Sack v té se velké studii nemocí společnosti. A to v společnosti nejenom české a evropské a americké, těch nadávek a těch útoků je příliš mnoho. Je samozřejmě na druhé straně pravda, že oni se ti politici chovají dost nevázaně a že přímo provokují lidi k tomu, aby k ním zachovávali úctu. V těch Spojených státech je to ale je až za hranicí opravdu normality. To je záležitost, to pokud samozřejmě ta evropská média, která jsou antitrumpovská a některá naše taky proti americkém, na americkém prezidentu nenechají nitku suchou, tak pokud to o tom referují správně, tak skutečně v těch Spojených státech ty útoky na veřejnosti, ať už je to v tištěných nebo audiovizuálních médií, svědčí o jakémsi pominutí smyslu některých novinářů. Nejenom prostě ten článek ve neautorizovaný článek, ale vlastně vyšla nová kniha Roberta Woodwarda Strach Donald Trump v Bílém domě, která je citována u nás, nevím jak hojně, ale jistě v čtených médiích několikrát, a nikdo neopomenul použít titulek, který tu atraktivitu toho článku, ať už je jakýkoliv, zvyšuje tím, že se dopouští nějaké urážky. Je to blbec, který ničemu nerozumí, je mezi titulek v Lidových novinách. Přitom snad jediný, všichni si všímají, že to je autor, že autor je ten, co vyhnal Richarda Nixona z Bílého domu, což není pravda vlastně, protože jak víme i z toho zajímavého filmu Všichni prezidentovi muži, kde Dustin Hoffman, sympatický Dustin Hoffman a ještě sympatičtější Robert Redford hrajou ty novináře bezbázně a hany, ale přitom ani i v tom filmu nikdo nezapřel, že ty jejich informace byly z toho hlubokého hrdla, to znamená od významného agenta CIA, který to, co pak způsobilo rezignaci Richarda Nixona, který je těm novinářům přihrával. Že jo. Zajímavé je, že se nemluví o těch dalších knihách Boba Woodward, protože on je dlouholetý, on snad 40 let píše do Washington Post, ale je dlouhodobě zaměřen na dění v Bílém domě. A jeho tři knížky, které mají různé názvy, ale jsou shrnuty po takový všeobjímající titul Bushova válka, a začíná to 11. zářím a útokem proti válkou v Iráku a válkou v Afghánistánu.
tak ty, o těch třech knihách se nemluví, protože ty jsou psány stejným způsobem jako ten, ty pamflety proti Nixonovi a jako ten poslední antitrumpovský, ale jsou už bez toho deep throw, bez toho hlubokého hrdla, které je tam jenom naznačováno, už není přiznané. To znamená, že mi důvěryhodnost těch Woodwardových textů nemůžeme vlastně vůbec, nemáme šancí posoudit. A jak napsal tuši Milan Vodička v Mladé frontě dnes, tak ono vlastně, oni jsou to vlastně drby z Bílého domu. A ty drby jsou možná, že je někdo někde zaslech, většinou je zase popřou, když se pak někdo přímo na to zeptá, ale jsou, vytvářejí ten celek té antitrumpovské kampaně, který je nám i u nás prezentován tak, jako kdyby byla jediná, jako kdyby celá Amerika povstala proti Donaldu Trumpovi jako kdyby se naznačovalo, že podobně jako se připravil impeachment Richarda Nixona, tak je třeba mluvit o impeachmentu Donalda Trumpa, ale to trvá mimochodem, ale už od voleb, už od vítězných voleb Donalda Trumpa a té hysterické reakce Hillary Clinton. Takže to není nic nového. Je to jenom další jaksi přilévání oleje do ohně, který už hoří. A když se podíváme na to, jak část veřejnosti reaguje na prezidenta Zemana, tak je to vlastně podobné. Je to trošku jiném formátu a v jiném objemu té nenávisti, ale ta nenávist jako taková tam je. A to, jestli nějaká paní křičí na prezidenta fuj, nebo my vás tady nechceme, nebo co tam před těmi dětmi předváděla, tak to je zase jenom důkaz toho, že tito lidé, kteří jsou zaslepeni nenávistí, nedokážou dohlédnout důsledky toho takového chování. To šestileté dítě si to dobře zapamatuje, stejně jako Vicky, která stála 11-12 letá Vicky, která stála před Novou scénou a vyzývala prezidenta, aby dodržoval ústavu nebo české politiky, tak ta na to nezapomene, na tu velkou událost svých. A možná, že to fuj, nemám tě rád, jednou řekne ten dnes šestiletý capart své mamince, až mu bude 14, až se s ní v pubertě bude přijít o nějakou, a nemluvě o té Vicky, která taky zapomněla nebo nevěděla a nebo nebyla instruována, že ten prezident Zeman tady za 4 roky už nebude a že je to, že ten hněv a ta nenávist se bude muset nasměrovat někam jinam. A že dneska nejsme z toho, nikdo z nás nejsme z toho, říci, kterým směrem ta nenávist půjde, když bude směřována. Když někdo říká, že zavádí mravy, když politik z TOP 09 zavádí tady prezident mravy z pozdního Rakouska, Uherska, tak jak trochu zapomněl na to, že právě ta jeho strana se dovolávala té historické tradice, nemluvím už o Karlu Schwarzenbergovi, který stál v jejím čele. No a třetím důkazem že ta společnost nejenom česká, ale společnost na začátku nového tisíciletí je nemocná,
je prostě ten útok na Andreje Babiše. Ten je systematicky vedený, řekněme, i skutečně relativně menší skupinou lidí, ale o jeho práci, o jeho úřadování nepadne jediné slovo. Pořád se opírají o prohlášení nebo data jakéhosi anonymního Šumana, takže nejenom New York Times, ale i u nás se pěstuje anonymní publicistika, a která se vydává za důvěryhodnou. Ale to, že se si dovolí údajně opilý, ale on sám, ten útočník, říká, že to s jeho opilostí nemělo nic společného, to, že si dovolí hodit vajíčko směrem k ministerskému předsedovi, zase není nic nového. Už se házeli vajíčka na tři prezidenty, sice se uvažoval o tom jednom, ale na ty druhé dva, druzí dva byly také v ohrožení, ale ten první kámen, který mohl člověka zranit, nebyl přeci vůči Zemanovi, ale tam někde v Podolí, to byl kámen, který doletěl na Mirka Topolánka, který jistě asi neměl být cílem. To téma je zajímavé. O té nemocné společnosti se proto tak se k tomu vyjadřují mnozí lékaři a lidé s medicínským vzděláním, anebo pan profesor Koukolí, který už v roce 1994 upozornil v té své spouře deprivantů na choroby společenské, které vedou nejenom k té spouře deprivantů, ale k té produkci, výchově deprivantů, kterých zdá se přibývá, a nejenom česká politika, ale i evropská a světová je toho plná. Dodnes nevíme, zda Jean-Claude Juncker je opilec, protože na něho jsou kladena jiná kritéria než na prezidenta Zemana, nebo zda skutečně trpí nějakou chorobou, která mu znemožňuje pohyb, a ty lži o tom, jak se potácel někde, tak ty jsou stále přítomné v dostupném zpravodajství. Nejde o fake news, to je výmysl jedné generace novinářů, kteří se chtějí tvářit, že jsou světoví. Ono jde prostě o fámy a lži. To, co je známé, tedy bohyně Fama byla už bohyní starořeckou, ale co je známé nejméně tedy od doby v evropských revolucích v roce 1848, kde ta bohyně Fama vystupovala v Offenbachově operetě Orfeus v podsvětí, a která říká: já, ne tvoje skutky a tvé činy, ale já a moje slova určí, zda si padouch nebo hrdina.